Dobře. Protože jsem nevěděl, na jaké téma mluvit, tak jsem přirozeně, jako to dělávám, se snažím navázat na úkol. Budu dneska mluvit na téma Nauč nás modlit se. Sestra v sobotní škole položila otázku, musíme se učit modlit? Pán Ježíš na tuhle otázku odpovídá. Jak na ní odpovídá? Tím, že nás učí se modlit. Připomenu první setkání s modlitbou při vystoupení Pána Ježíše. Je to v kázání nahoře, Matouš 5. kapitola. A tam budu číst, 5. až 7. kapitola. A tam v 6. kapitole budu číst nejprve verš 5. To se týká podmínek pro modlitbu, ano. Půjdu rychleji, než jsem měl původně v úmyslu, protože je pro za 5 minut půl jedné. Prosím, abyste to vzali v úvahu, až se budete divit, až skončím, že kážu do... A když vám to bude připomínat Las Vegas, jo, tak ne úplně já za to mohu. Jo. Tak. Takže Matouš 6. kapitola, verš 5. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Ti se s oblibou modlí v synagogách a na nárožích, aby byli lidem na očích. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když ty se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se ke svému otci, který zůstává skryt. A tvůj otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Potud Pán Ježíš. Všimněte si tedy, nejprve si uvědomíme, že budeme hovořit o soukromé modlitbě. Soukromá modlitba je intimní záležitost. Je to něco, co se má odehrávat v skrytu. Podmínky pro modlitbu jsou, Pán Ježíš říká, vejdi do svého pokojíku a zavři za sebou dveře. Tedy podmínky pro modlitbu je samota, to je první podmínka, a ticho. A žádný spěch. Největší nepřátelé našeho vztahu k Pánu Bohu je spěch, hluk. To všechno odvrací pozornost. Tak tedy tohle to jsou první věci, které Pán Ježíš, na které upozorňuje. Vyhledej tedy soukromí a ticho. Dál pokračuje. Při modlitbě pak nemluvte na prázdno jako pohané. Oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství slov. To je zajímavé. Nemluvte na prázdno. Co to je mluvit na prázdno? Sešli jsme se v tuto chvíli, Pán Bůh neví, že jsme se v tuto chvíli sešli, to musíme říkat. To je na prázdno. Na tomto místě. Pán Bůh neví, že jsme se sešli na tomhle místě. To je na prázdno. Víte si, kolik toho my namluvím na prázdno. Teď mluvím, nebudu kritizovat ty veřejné modlitby, protože by si někdo myslel, že myslím na něj. Ale někdy mi to opravdu namíchne, když slyším, sklonili jsme se k tobě, Bože. My jsme se k němu sklonili. Někdy žvaníme, ani nevíme co. Nemluvte mnoho. Nebuďte jako oni, vždyť otec ví, co potřebujete dříve, než prosíte. Oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nežvaňte. Jinými slovy. Otec ví, co potřebujete dříve, než ho prosíte. No tak proč se modlíme? Uvědomme si, že Pán Bůh nepotřebuje, abychom ho informovali o našich potřebách. Nepotřebuje vysvětlit, co a jak má udělat, aby to náhodou nepokazil. Všimněte si našich modliteb, že mnohdy Pánu Bohu kážeme. A
A vy řeknete, no dobře, ale což pak se Pán Ježíš nemodlil celé noci? A myslíte si, že celé noci mluvil? Co říkáte? Mluvil celé noci? Co to je vlastně soukromá intimní modlitba, které nás učí Pán Ježíš? Co to je? Je to mluvení, když Bůh ví? Co je to v prvé řadě? Prorok Izajáš hovoří v první osobě o Mesiáši v 50. kapitole ve 4. a 5. verši takto. Panovník Hospodin, Izajáš 54, 5. Panovník Hospodin dal mi jazyk učedníků, abych uměl zemdleného podpírat slovem. On mě probouzí každého jitra. Všimněte si, Pán Ježíš každé jitro vyhledával samotu. Nahoře nejlépe. Nahoře proč? Protože tam byla samota, byl tam ticho. Tedy probouzí každého jitra. A co říká? Probouzí mi jazyk, abych mluvil? Ne. Probouzí mi nohy, abych šel do práce, ruce, abych něco dělal? Ne. Probouzí mi uši, abych slyšel jako učedníci. Panovník Hospodin mi otevřel uši a já nevzdoruji ani neuhýbám nazpět. Modlitba je v prvé řadě naslouchání. Modlitba je víc o slyšení, než o mluvení. Jak nebeský otec mluvil k Pánu Ježíši? Především skrze své slovo. Své slovo. Pán Ježíš rozjímal, přemýšlel, meditoval o Božím slovu. Ale není to jenom Boží slovo, které máme zaslechnout v té chvíli. Pán Bůh nám hovoří nejčastěji jak, prosím vás? V tichu. Beze slov. Si řeknete, co tím chceš říct. No vzpomeňte na zkušenost Eliáše. První královská 19, 11, 12. Půjdu rychle, proto to nekomentuji, jenom velice stručně, rozumíte. Tedy první královská 19, 11. a 12. verš. Hospodin řekl, vyjdi a postav se nahoře před Hospodinem. A hle, Hospodin se tudy ubírá. Před Hospodinem veliký a silný vítr, rozervávající hory a tříštící skály. Ale Hospodin v tom větru nebyl. Po větru zemětřesení, ale Hospodin v tom zemětřesení nebyl. Po zemětřesení oheň, ale Hospodin ani v tom ohni nebyl. To všechno jsou většinou průvodci té paruzie boží, že? Božího zjevení. A tady nebyl. A tady je napsáno po ohni hlas tichý a jemný. Hlas tichý a jemný. V hebrejštině to tam není. Tam není ho hlase nic. Víte, co je ve hebrejštině? Tiché ticho. Zajímavé. Tiché ticho. Se špatně překládá. Tak překladatelé to opisují. Hlas. Ne, žádný hlas. Ticho. Tiché ticho. Proč? Protože nejčastěji Pán Bůh k nám hovoří beze slov. Víte, když rozjímáme, když přemýšlíme o božích věcech, ať už se jedná boží slovo, nebo způsob, jakým nás Pán Bůh vede, nebo svou situaci, cokoliv, co chceme s Bohem projednat a na čem nám záleží, tak Pán Bůh k nám mluví uvnitř, tam někde uvnitř. To je to tiché působení Ducha Svatého. Moudrý Šalomon to věděl.
My říkáme, že moudrý Šalomoun byl moudrý, proč? Protože prosil o moudrost. Vidíte, jak jste mi naběhli, to tam není. Pojďme se na to podívat. 1. Královská 3.9. Co tam je? 1. Královská 3. kapitola, verš 9. Kéž bys tedy dal svému služebníku srdce vnímavé, aby mohl soudit tvůj lid a dovedl rozlišovat mezi dobrem a zlem. Neboť kdo by dokázal soudit tento lid tvůj, jemuž je tak těžko vládnout. A Pán Bůh mu na to odpovídá a dává mu moudrost. Ale Šalomoun prosí o srdce, tady hezky přeloženo vnímavé, ale víte, co ve hebrejštině? Naslouchající, to je zvláštní. Srdce naslouchající doslova je to. To je krásné, mně se to moc líbí. Mohlo by se to i obsat ten výraz údajně, já nejsem žádný hebrajista, vůbec ne, to si tady na to nehraju, ale komentátoři říkají, že je tam jako citlivé, slyšící, naslouchající, to je nejblíž při tomu výrazu. Proč? V našem úkolu v úvodu jsme četli, abych se vrátil k našim úkolům, že žalmy jsou v prvé řadě modlitby tedy. Povšimněme si tedy, když už jsme u toho, že modlitby žalmistů jsou mnohdy představeny jako rozjímání, jako přemýšlení, jako meditování nad Božím slovem. Tři ukázky, pouze tři ukázky. Hned první žalm. Jak začíná první žalm? První a druhý verš. To je první blahoslavenství. První blahoslavenství. Co je blahoslavenství? Šťastný takový člověk. Blaze muž, blahoslavený muž, který se neří radami své volníků, který nestojí na cestě hříšných, který nesedává s posměvači, a ty dávejte pozor. Nýbrž si oblíbil Hospodinův zákon a nad jeho zákonem rozjímá ve dne i v noci. Povšimněme si, že když se jedná o rozjímání, že to má většinou nějakou souvztažnost z nocí. Tenhle další dvě ukázky budou takové. Proč nocí? Protože tam je ticho a můžete vyhledat samotu. Hluk, spěch. Tam není možné se modlit. Soukromně se modlit. Napojit se na Boha. Líbí se mi ten bon mot. Víte, v lese. Já chodím nejradši do lesa. Ráno vyjdu, my tady máme kousek les a když jdu, tak se říká, v lese není žádná wifina, ale je tam nejlepší spojení. Nebo někde nahoře. Nebo někde v tom koutku, když zavřete za sebou dveře. Tak tedy nad zákonem rozjímá ve dne i v noci. Nebo žalm 63. 7. až 9. verš. Když si tě na lůžku připomínám, žalm 63, ano, 7 až 9. Když si tě na lůžku připomínám, o tobě rozjímám za nočních hlídek, že jsi mou pomocí býval. Ve stínu křídel tvých plesám. Má duše přilnula k tobě, tvá pravice mě pevně drží. Tohle prožívá, když rozjímá o Pánu Bohu. Nebo žalm 119. 147. a 148. verš. Žalm 119. 147. 148. Dřív, než začne svítat, na pomoc tě volám. Dřív, než začne svítat, povšimněte si. Ještě v klidu, ještě není ten ruch. Na pomoc tě volám. Čekám na tvoje slovo. Slyšíte to? Čekám na tvoje slovo. Mé oči se budí dřív než noční hlídky a přemýšlím o tom, co jsi řekl. Víte, přemýšlení o božích věcech, o tom, jak nás Pán Bůh vede, v nás
nechává zaznít vevnitř, ať už si to uvědomujeme nebo neuvědomujeme, Boží slovo. Něco v nás se mění, když přemýšlíme o božích věcech. Protože Boží slovo se řekne davar, že už jsme u té hebrejštiny, ale on to znamená také čin. Pán Bůh, když něco řekne, my o tom přemýšlíme, jak se v nás něco stane. Abych to ilustroval, tak vám řeknu takovou kazatelskou povídačku. Možná, že už jsem vám ji tady říkal, vy, kteří jste mě slýchávali před těmi 20 lety nebo kolika. Ale to nevadím. Jednou si jeden farář připravil přelomové kázání. Říkal, tak a teďko všichni prostě budou činit pokání a tak dále. Tak káže v kostele a odpoledne si jde přesvědčit, jestli si to zapamatovali. A tak jde k té vesnici a tam vidí selku, jak tam obrací tam len. A tak jde blíž a říká, hele selka, jestli pak víš ještě, co jsem dopoledne kázal. A ona mu říká, pane faráři, kdybyste mě zabil, tak já už nevím. A on se celý rozesmutní a ona mu říká, víte, ale to je tak, pane faráři, to je s božím slovem asi tak, jako s tím lnem. Já na to nosím vodu a ta se na slunci hned vypaří a tak zase musím nosit vodu. A nic tam nezůstane. Tak s božím slovem. Vy přinesete to boží slovo a vzdá se, že nic nezůstane. Ale ne, ono tam něco vykoná. Ten len se vybělí. To je hezký, ne? To je hezký příběh. To boží slovo v nás něco vykoná. My ani si to neuvědomíme. A tím jsem vám chtěl říct, že modlitba je v prvé řadě podle Pána Ježíše meditace. Povšimněte si. V kázání nahoře Pán Ježíš pokračuje čím? Vy takto se modlete. My říkáme, že je to modlitba Páně. To není modlitba Páně. Vy se takhle modlete, říká Pán Ježíš. Máme to opakovat, drmolit a nevědět, co? A dokonce, když v určitém zase pojetí křesťanství, když zřešíme, tak dostaneme za trest několikrát odrmolit očenáš, to je ono? Očenáš je návodná modlitba pro meditaci. Nevěříte? Všimněte si. Překvapivě krátká. 7 holých vět. 7 holých vět. 3 týkající se Pána Boha, 4 týkající se nás. Vy takhle se modlete. Prosím vás, když jsme měli v úkolu tu pasáž citovanou z Lukáše 11. kapitoly, první verš, že učedníci na jednom místě říkají, pane, nauč nás modlit se. Jak jim Pán Ježíš odpovídá? Vy takhle se modlete a opakuje, Oče náš, bylo to nahoře, bylo to v kázání nahoře, ale vůbec ne. To bylo na jiném místě a v jiný čas. A on opakuje doslova Oče náš. To není už náhoda. To je vzorová modlitba pro vás, pro nás, pro mě. Drmolit Oče náš zbožně. Pán říká, nebuďte jako pokrytci. To nedělejte. Máme rozjímat, Otče náš. Nemám na to čas teďko, protože jsem slíbil, že nebudu. A já k tomu tíhnu, víte, čím jsem starší, tím jsem upovídanější. Zkusme jenom rychle se podívat na ten Otče náš. Jo? 3 prosby se týkají Boha. Uvozeno je to za jménem tvé. 4 prosby náš. Ano? Ale Pán Ježíš začíná oslovením. Otče,
náš, který jsi v nebesi. Co si máme uvědomit, když přistupujeme k Pánu Bohu? Že přistupujeme ke svému Otci. Víte, když se vracíme k našemu Bohu, nejkrásnější podobenství, které znám Pána Ježíše, je o návratu. A víte, jak se řekne pokání, návrat k Pánu Bohu hebrejsky? Šuva. Tak asi. Návrat. Když přicházíme k Bohu, máme si představit tu otevřenou náruč toho Otce, která nám běží vstříc. Vždycky. Kdo ke mně přijde, toho neodkopnu, toho nevrhnu ven, říká Pán Ježíš. Bůh běží nám vstříc. No to je přece něco krásného. Někdy člověk má strach se modlit. Neříkejte, že ne, že se stydí se modlit. Ale můžeme uvidět jako nebeského Otce. Ale to není, prosím vás, náš strejda, s kterým si můžeme tykat. To je stvořitel vesmíru, který jsi v nebesích. Tady si máme uvědomit nejenom tu boží imanenci, ale také tu transcendenci, že nás přesahuje ve všem. Že si nesmíme dělat ani, to je zakázáno přikázáním, dělat si jakoukoliv představu o svém Bohu. A že je to všechno falešné, co víme o Bohu. Že je duch, to je všecko. Vy víte, co je to duch? Já ne. A veškeré naše představy jsou falešné. Ale víme, že přicházíme k Pánu vesmíru, stvořiteli vesmíru, do jeho audienční sítě. Co jsme před ním? Co jsme před ním? A víte, když jsme v tomhle napětí mezi tím přesahujícím Bohem, kterou ani nemůžeme pochopit, předtím můžeme jenom padnout. A mezi tím Otcem, který nám běží vstříc, tak jsme připraveni k modlitbě. Když si tohle uvědomíme. Ten respekt a tu lásku. To je správná příprava k modlitbě. V tomhle duchu bychom měli přistupovat k Bohu. Tak, první prosba. Všimněte si. První, není to Pane Bože, chraň mě, dej mě, co se modlíme každý z nás. Ale první, v prvé řadě mám mít na mysli boží věci. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno, to je to první. První, co máme mít na mysli, je, abychom posvětili boží jméno. Co to je? Řekněte mi, co znamená posvětit boží jméno. Vy to víte, posvětit boží jméno, co znamená? Většina z nás neví. Chce to posvětit boží jméno. Ale máme to mít to první, co v životě chceme posvětit boží jméno. Já to se pokusím zase rychle znázornit opakem. Jo? Prosím vás, Ezechiel 36. V Ezechiel 36 víte, že je ustanovení, Ezechiel hovoří o ustanovení nové smlouvy. A dříve, než Pán Bůh ustanoví novou smlouvu, tak hovoří zajímavým způsobem. 36 od 20. verše po 22. budu číst. Ale když přišli mezi národy, tedy Izraelité, znesvěcovali mé svaté jméno, kamkoliv přišli. Říkalo se o nich, je to lid Hospodinů, ale z jeho země museli odejít. Jala mě lítost pro mé svaté jméno, které oni, izraelský dům, znesvětili mezi národy, kamkoliv přišli. Řekni proto izraelskému domu, toto praví panovník Hospodin. Nečiním to kvůli vám, izraelský dome, nýbrž kvůli svému svatému jménu, které jste znesvěcovali mezi národy, kamkoliv jste přišli. Protože tu tam řečeno třikrát, čtyřikrát. Bible by nebyla napsána pro čtení, protože naprostá většina v historii lidí neuměla číst. A Bible byla nedostupná. To neměli někdo v kapse jako my, nebo v mobilu. To bylo drahé, to si mohla pořídit tak obec jenom. To bylo ke slyšení. A když se chtělo něco zdůraznit, jak se to muselo opakovat. Dvakrát,
Tak si to lidi pamatovali. Tady se to opakuje kolikrát. Jste... Víte, kdo nejvíc uškodil křesťanství? Křesťané. Křesťané. To není pouza tohle, to je pravda. To je krutá pravda. A teď bychom si to měli vztáhnout ne na křesťané, na sebe. Pane, o co máme prosit? O odpuštění, že jsem udělal ostudu? A nebo o prosbu, pane, dej, já ti nedělám ostudu, ale dělám čest tvému jménu, když už ho nosím. To je v prvé řadě, to mám mít na mysli, když přistupuji k Pánu Bohu. Ale musím jít rychle dál. Přijď království tvé. Opravdu to chceme? Vy jste mladí. Ta mladá krásná dívčina, co sedí za svým tátou tamhle. Můžu se tě zeptat na něco? Ale budeš odpovídat čestně a poctivě, slíbíš? Chceš, aby Pán Ježíš dneska přišel? No ještě by ses mohla vdát, ještě bys mohla mít. Říkej, neříkej, že ne, ještě bys chtěla trošku užít, nebo ne snad. Jsi žírá, než já jsem byl. Když se mi daří dobře, chcete, aby to tady skončilo hned a teď? Ne. A přesto. Přesto. I když prožíváme šťastné a klidné dny, pane, učím tomu konec. Proč? Z jakých důvodů? No tak jednak ze zkuštění, protože víme, že Pán Bůh pro nás připravil něco lepšího. Ale hlavně, tady to, co se děje na té Ukrajině, co se děje, nevíme, co je v novinách a co je v televizních novinách, a my vůbec nevíme, co se děje na místech, o kterých nevíme, kde se trpí ještě mnohem víc. To jsou otevřené Kristovy rány tohleto. Bůh tím trpí ve všelikém soužení, má soužení. Pane, udělej tomu konec. A co dál? To má ještě druhou rovinu. Pane, přijď království tvé, kam nejdřív. Pane, dej, já tě beru jako pána svého života. Buď konečně ne, abych si já svůj život řídil, ale abys ty byl mým pánem. O tom máme usilovat. Buď vůle tvá. To říkáme, víte, zdánlivě, už jsme v úkole na to narazili také, zdánlivě pobožně. Když lidé umírají, když jsou nemocní, tak buď vůle tvá. Zní to pobožně, že jo? Ale to je boží vůle tohleto. Abychom trpěli. Víte, všechno na téhle zemi zlého je tady jenom proto, že lidé prosazují svoji vůli. Pane, pomoz mi činit tvou vůli dneska. Mně se to nechce dělat mnohdy. Nemám proto chuť ani vůli, ani sílu. A tak prosím tě, změň mě. Víte, my se často modlíme starosmluvně. Pane, dej mi, pomoz mi, ať to můžu dělat. To je stará smlouva. Co je princip staré smlouvy? Sinaj, budete to dělat? Ano, budeme to dělat. Nevědí, co říkají pod tím. Nová smlouva je jaká? Vy to nebudete dělat, já to udělám. Já vám dám nové srdce. Já jeho zákony napíšu, já to udělám. My se takhle nemodlíme. Máme o tom přemýšlet. Pane, prosím tě, ne ať musím to dělat, ale ať to chci dělat, to, co je tvou vůlí. Ať je to ve mně. Změň mě. Rozumíte? O tom máme uvažovat. Pojďme rychle dál. Chléb náš ve zdejší. Konečně po těch třech modlitbách týkajících se Boha. Všimněte si, to se týká boží věci. Ale teď začíná to, co se týká nás. Musíme si uvědomit, že se nemodlíme jenom za sebe, že chléb náš ve zdejší. Ne, dej mě jenom, dej mě. Ale co znamená ten chléb? Co znamená ten chléb? To je symbol.
který je konkretizován tím přívlastkem, který je tady ve zdejší. To je pro překladatele velice velký oříšek. Všimněte si, nenajdete jediný překlad, který by byl stejný. Každý překlad se snaží to přeložit jinak. V řečtině je výraz z řečtiny epiusion. Víte, co znamená epiusion? Epi je předložka pro. Usion je bytí, existenci. To je krásné. Pane, dej nám chleba, který potřebujeme pro bytí, pro existenci. A chléb je symbolem toho všeho, co potřebujeme. Duchovního, duševního, fyzického. Pane, dej mi, co potřebuju pro můj život dneska. Ne, co chci, ale co potřebuji. To je rozdíl, že? Vzpomínám se na Káju Nováka. Sestra, vy starší, jste znali bratra Nováka. A on jížděl jednou zase na nějakou služební cestu a říká sestře Sládkové, která ještě dělala sekretářku, ona odjížděla za svou maminkou do Německa tehdy. Pamatuješ, sestro? Ona měla maminku v Německu, sestra Sládková. A ona říká Karlovi, jo, jako jeho sekretářka, Kaju, tak co chceš, abych ti přivezla? Co chceš? A on říká, no tak mi přivez Mercedesa a počítač. A ona říká, tak prosím tě, vážně. No si říkala, co chci? A tak co potřebuje? No nepotřebuji nic. No. To je zásadní rozdíl, co chceš a co potřebuješ. Co potřebuju? Pán Bůh se zavázal nám dát to, co potřebujeme. Ne, co chceme. Uvažujeme o to. Protože to Pán Ježíš ve svém kázání rozvádí a říká, nemějte tedy starost a neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co se budeme oblékat. Potom všem se schánějí pohané. Váš nebeský Otec přece ví, že to všechno potřebujete. Hledejte především jeho království a spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Všimněte si, Pán Ježíš říká, všechno ostatní, co potřebujeme k životu. A teď důležitou myšlenku, prosím vás. O všechno, co potřebujeme, nejenom můžeme, ale máme prosit. Odpusť. Jediná prosba, ke které Pán Ježíš dává dodatek po modlitbě. Matouš 6, 14 a 15 verš. Neboť jestliže odpustíte lidem jejich přestoupení, i vám odpustí váš nebeský Otec. Jestliže však neodpustíte lidem, ani váš Otec vám neodpustí vaše přestoupení. Odpust nám naše, to tam není. Co je tam? Viny tam není. V originále a většině překladů v češtině ne, bohužel, jsou dluhy. Odpust nám naše dluhy. A to je velký rozdíl. No přeci já jako adventista, tak co mám dělat, pořád mě někdo nutí k nějakému pokání a nějakému hříchu, vyznávání hříchu, co pořád s tím hříchem. Když jsem byl, kázal jsem, není to tak dlouho tady v nemocnici, tak tam je jedna sestra, která mi říkala, když jsem přišla, tam říkala při úkole, jsem přišla k adventistům, tak co tady pořád se mluví o hříchu a o pokání. Já jsem ze slušné rodiny, já jsem slušně vychovaná, já neřeším, tak co bych tady pořád měla? A ona říkala, ale potom jsem pochopila, jak daleko mám k Pánu Ježíši a kolik mám dluhů vůči lidem kolem sebe. Přátelé, uvažujeme, kolik máme dluhu ke své manželce, manželovi, ke svým dětem, ke svým sousedům, ke svým spolupracovníkům, k našemu Bohu. Uvažujeme o tom takhle? To není náhoda, že Pán Ježíš tolik podobenství vypráví o dlužnících. To je o tom. To je o našich... Ne, většinou řešíme tím, ne tím, co jsme provedli, co jsme udělali, ale to, co jsme neudělali a měli.
uvažujeme o tom takhle, tímhle způsobem. Víte, to je téma k meditaci. To není jenom, abych tady něco odemlel. A vzal to jako kuriozitu. No to je zajímavá myšlenka a šel dál. Ne, ne, ne. To je pro změnu našeho postoje k Pánu Bohu a k lidem kolem sebe. Neuveď nás pokušení. Pokušení řecky peirasmos je zároveň zkouška. To je jedno a to též slovo. Neuveď. Což nás Pán Bůh vede do pokušení? No. Kam vede pokřtu svého syna? Co říkáte? No kam ho vede? No, pokušení. Na poušť. A co je na poušti? Pokoušeno ďáblem. Tam ho vede duch. Proč? Když řekneme pokušení, tak hned si slyšíme za to, to je pokušení, to tady tě chce někdo svést k zlému. A teď si říkáme, tohle asi Pán Bůh neměl na mysli, že jo? No neměl, určitě. Tak co měl na mysli? Aby byl vystaven zkoušce. Pán Ježíš byl vystaven zkoušce, každý z nás bude vystaven a je vystaven zkouška. K čemu je zkouška? Všimněte si, tady zase máme typologickou situaci, když Izraelité jsou vyvedeni z Egypta. Jsou vyvedeni z Egypta, kam je vede Pán Bůh? Vede je do Palestíny rovnou. Tady máte Egypt, tady máte Palestínu z vašeho pohledu, směrem na prakticky po břehu Středozemního moře, směrem na východ. A Pán Bůh je vede na jih. Tam byla karavaní cesta do Babylona, po břehu Středozemního moře, po rovince, krásná a široká cesta. Karavany se tam shromažďovaly kolem napajedel. Veselo tam bylo. Proč je Pán Bůh nevede po téhle široké cestě? Proč je vede do skal? Cestou, necestou? Do masivu Sinaje? To jsou hory vysoké přes 2500, to jako do Tater, to je stejné. To jsou skály. Si představte starci s holemi, dobytek, děti, všechny nábytek a všechny hrnce a všechny stanové a všechno prostě na dobytku a teď jdou. Proč je tam vede Pán Bůh? Oni reptají. Já se jim nedivím, abych reptal první asi. Vede nás Pán Bůh vůbec tudy? Teď tam děti trpí, mají žízeň, mají hlad. Víte, co je paradoxem, zvláštním paradoxem? Že to je způsob, jakým Pán Bůh je učí mu důvěřovat. Pán Bůh nás vystavuje zkoušce proto, abychom se mu naučili důvěřovat. Rád bych o tom hovořil, protože to je důležitý bod, ale čas plyne, nemůžu. Je to příprava na život v nové vlasti. Paradoxně naše víra a důvěra sílí ve zkouškách. Sílí ve zkouškách. Víte, když vidím, že někdo trpí jako pes. Vzpomenu na ten výraz. Výrok Ellen Whiteové, která říká, ty nejvzácnější kameny Pán Bůh nejvíce brousí. Zvláštní. No tak, když jsou ty zkoušky k dobrému, tak proč se modlit? Neuveď nás do nich. Neuveď nás do nich. Máme se a můžeme a smíme a máme se modlit, Pane Bože, neveď nás do takových zkoušek, kde by se zlomila naše víra. Vede nás k uvědomění si, že sami nejsme schopni v pokušení rozpoznat a vůbec ne, už nemáme sílu a chuť v nich vítězit. Vede nás k uvědomění si, že my pokušení mnohdy velmi často sami vyhledáváme a nadbíháme mu.
vy ne. Já mluvím za sebe, o sobě. A mám co vyznávat. Mám z čeho dělat pokání. Skoro denně, když pouštím počítač, nebo když ho vypínám vlastně přesně, tam je tak zajímavých věcí. A tolik času jsem zase tomu dal. A tak dále, a tak dále. Ale čas plyne. Zbav nás od zlého. Chraň nás před útoky satana. S velkým ze zlý, nebo i s malým, že osvoboď nás od zlého obecně, že vůbec. Protože proč? Hřích je droga. Působí závislost jako otroka. Jsme jeho zajatci. Každý z nás jsme více nebo méně závislí na něčem. A nemáme sílu se osvobodit. A víte, co je na tom nejtragičtější a proč se máme modlit tímhle způsobem především? Protože mnohdy nemáme ani sílu, ani vůli, ani chuť to změnit. Proč? Protože to máme rádi. A tady na místě poctivost být s tím Bohem ryzí a vyznat mu, Bože, ty vidíš, že se mi ani nechce, tak mě změň. Nemám ani chuť. To je ta otevřenost, o které jsme měli mluvili v tom úkole. Tak. Soukromá modlitba, nauč nás se modlit. Je především o jestli to má být rozhovor s Bohem, tak mu mám předložit tyhle věci. Přemýšlet o nich. Mám meditovat. Meditovat můžu cokoliv ve svém stavu k Bohu. A tím, že o tom přemýšlím, tak ve mně působí Boží duch. Něco se ve mně mění. Tam uvnitř. Zvláštně. Poslední myšlenka. Lukáši v 11. kapitole Pán Ježíš učedníkům říká, jak se mají modlit. Oče náš jim říká. A připojuje jedno podobenství, které velice dobře víte a které je velmi důležité. I řekl jim Lukáš 11 od 5. po 10. verš. Řekl jim, někdo z vás bude mít přítele, půjde k němu o půlnoci a řekne mu, příteli, půjč mi 3 chleby, protože právě teď ke mně přišel přítel, který je na cestách a já mu nemám co dát. On mu zevnitř odpoví, neobtěžuj mne, dveře jsou již zavřeny a děti jsou se mnou na lůžku. Nebudu přece vstávat, abych ti to dal. Pravím vám, i když nevstane a nevyhoví mu, ač je jeho přítel, stane pro jeho neodbytnost a dá mu vše, co potřebuje. A tak vám pravím. Verš pro mládež pro tento sbor na příští rok. Proste a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Tlučte a bude vám otevřeno. Neboť každý, kdo prosí, dostává, kdo hledá, nalézá, kdo tluče, tomu bude otevřeno. Co to znamená? Každý, kdo prosí, tak to je o modlitbě, pochopitelně. Ale proč Pán Ježíš hovoří o hledání? Protože prosit nestačí. Prosit nestačí. Modlitba nemůže, to je poslední 2 myšlenky kratičké, modlitba nikdy nemůže nahradit poslušnost a službu. Pamatujme si to. Pán Ježíš neříká jenom proste a bude vám dáno. Ale hledejte, když někdo něco hledá, tak to je činnost. A jistě velmi cílevědomá činnost. To je za druhé. A co znamená to tlouct? Co znamená to tlouct? To je to podobenství.
Je to jeho přítel, říká, hele, vles mi na záda, já už to tady mám rozestlané, až oni bydleli v malých prostorech, třeba jako je tahle, tady byla Rohoš s jedním dítětem, druhým, třetím, tady manželka, já, a teď mám odevřít a teď to tady všechno. No, oni tam neměli postele jako my, oni byli rozloženi na zemi, to znamená pustit tam přítele, to znamená všechno zase zburcovat. Dej mi pokoj, jsem tu sice tvůj přítel, ale přijď zítra. A on pořád luče a pořád luče. A kašle na něj. A pak on ho tak otravuje, že mu vyhoví nakonec. A pan Ježíš říká, kdyby to byl dobrý přítel, tak stane hned, kdyby byl dobrý. A vyhoví mu. A teď si vemte, Bůh, který je dobrý, váš otec. Dá Ducha Svatého těm, kteří ho to prosí. Víc vám Pán Bůh nemůže dát než to. To, co vás promění k jeho podobě. To, co člověk v ráji ztratil. A o co především na téhle zemi jde. O tu vnitřní proměnu. Podobě Pána Ježíše Krista. To nám Pán Bůh zaslíbil dát. Když se modlíme, když děláme to, co máme, sloužíme a když vytrváme. Dlouct znamená vytrvat. Vytrvat. Tak vytrvejme. Amen. Amen.